Dotace určené na rozvoj venkova, díky rozhodnutí naší minulé vlády, skončily u velkých potravinářských firm. Peníze, které měly sloužit k tomu, aby se lépe žilo na našich vesnicích, získaly firmy, které mají miliardové obraty a obrovské zisky, jako je třeba Agrofert a Madeta. Informují o tom velmi podrobně Hospodářské noviny. Navíc podle nejnovějších informací se ukazuje, že tyto peníze jsme dokonce použili v rozporu s pravidly Evropské unie a hrozí nám, že mnoho miliard budeme vracet. Podle mého názoru to není náhoda. Naše země patří například mezi těch několik málo zemí, které chtějí poskytovat tzv. Přímé platby v rámci zemědělské politiky těm největším firmám. Firmám, které hospodaří na desítkách tisíc hektarů půdy. Jsou to opět velké firmy, například Agrofert. Výsledkem toho je nejenom to, co vidíme v krajině, ale je to také to, že je poškozena soutěž na trhu. Malé firmy mají problém konkurovat velkým firmám, které dostávají obrovské dotace. Výsledkem toho je nejen, že nám chybí peníze na infrastrukturu nebo na zlepšení života v našich vesnicích, a výsledkem toho je, že naši spotřebitelé mají horší výběr, vybírají z horšího zboží a celkově se máme hůř.